Takže čauko lidičky, a dneska vám chci ukázat, jak udělat periko na solu. A snad se z toho někdo něco vezmete. Je to už ten blbej update, kde je všechno zamíň, ale furt se na tom dá celkem dělat. Ukážu vám prepy, co mám hotový. Je to long pin, equipmenty, ty tři, co jsou demolition charge, nepotřebujete. Viewpin je nejlepší, konspirátor a hlavně musíte mít tlumiča. Jdem na to. A toho hotovo. Máme hotový do 10 minut, si myslím, do 15 max. Hlavně musíte main dock, drainage tunnel, escape point je jedno, budeme zdrhat i nudy. Time day lepší je den. Tak, můžeme začít. Já tam teďka nemám moc nějak úžasné věci. Takže jenom vezmu kokeš a obraz, můžeme jít pryč. Tohle je úplně nejlehčí možnost, jak to udělat. A je celkem nejlepší. Prvně hlavně si musím s tím, co máte v tom. Hlavně vám poradím, když budete parkovat tím, jako musíte zaparkovat tak, aby vám neujel na tím míru. Protože se to parkovat taky stalo, tak to mimo. Takže takhle určitě ho neparkovat. Rovnou budete, jako pak zaparkujte takhle. GPS locked. I have your position. I will also access compound CCTV to see you when you are there. Tak, můžeme jít na to. Rozbij si kebulu vodno. Some advice. When dealing with paranoid drug lords, expect CCTV everywhere. Stačí v celý kampani zabít dva lidi. Nebo v celém průchodu s Perikem zabijete jenom dva cápky. Rovně tohodle, jednou ranou do hlavy. Já tu mám třeba jenom kokeše teďka. Nahoře mám nějaký prachy, ale to neberu. I have crafted special compartment for it. Caution, of course. Tak. Pokud se budete potřebovat dostat tamhle nahoru, na druhý patro, tak vezmete ještěrku, nabodnete si do krabici, tím dáte to tady a zvednete to co nejvíc nahoru, pokud tam vyskočíte. Říkám, je to úplně jednoduchý. Dá se to udělat úplně na solíčku úplně easy. Říkám, jenom ten člun si fakt musíte zaparkovat, aby vám prostě neujel. Jinak si poplavete pěkných pár set metrů pro člunník. Thing ever happened to us, and we are worst thing ever happened to him, huh?
Valkinově to ta nejhorší prezentace. Nemá absolutně vůbec, vůbec nic. Teď vám ukážu, jak se rychle dá přeřezat tam, možná už to někde víte, ale... Jen se to dá nejjednodušeji přeřezat, nebo nejrychleji. Já občas jakože jedu po jedný, třeba ale docela griffy v tom, takže už jedu třeba tak lance. You know, I once knew an admiral who said that swimming through an undersea pipeline was closest he felt to inner peace. An interesting man. A pokud nechytnete tequilu, nebo ten oblíbený play, nebo i když to chytnete, tequila s něčím je na nic, ale když chytnete třeba rupiny clays a do toho nevím dva kokeše nebo obráz a máte pamocníka, máte tam druhýho, tak máte kokej zlato, tak se to dá už tak udělat. Když budete potřebovat ve dvou kartu, tak vždycky zkuste ještě sundat tohle cápka, protože z něj občas padají klíče nebo karta nebo něco. Tak třeba na někdy se zeptáme. Zapnete výrušku a půjdete jenom tu dva. Úplně musíte se natlačit úplně ke sloupu. Mr. Rubio's personal bodyguards, they know their soldiers and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing. Hay muchas caras nuevas por aquí. Máte tady má. Tady je. No tohle to musíte, hlavně nesmíte spadnout dolů. Tady zabijete tohle. Taky z něj nic nevypadlo, ale tady není. Tak a teď na těchto schodech si vás absolutně nevšimne ten cápek, když budete stát tady u zdi, tak on se jenom projde a tady se zastaví. A musíte jít potichu. A jenom si obejdete okolo zdi. A to. Berem obraz. Určitě nezapomeňte vybrat ještě tenhle ten prezident, to máte třeba 60 tisíc. Někdy 60, někdy 80. Třeba 70. Tady je karta, ale tu na solo nepotřebujete. A nejrychlejší se dají udělat jednoduchého tušky, což asi už hodně lidí ví. Si nastavíte všechny nebo většinu třeba, jak to dělám, udělám 4 na tohle a 4 na tohle. Tak, jde to jenom. Jeden doleva, dva doleva, tři doleva, jde to jeden doprava, dva doprava, tři doprava, hotovo. Tyhle většinou bývají třeba tři stejný, tam u toho prvního se někdy stane, že jsou všechny stejný, stačí přidat jenom jeden. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Hotovo za minutku.
tak a ukážu vám, jelikož máme klíček, kterým abychom se mohli dostat. Dostat tam dál. Vám ukážu, jestli kudyma se dá dostat. Jinak bychom našli tudy má doprava do kostry nahoru, ale nemáme klíče, takže to vezmeme tudy. Ale to je skoro, trochu nebyla cesta, když to řeknu tak. Tady to hlavně pomalu, ať vás neslyší tenhle ten cápek. Dá se to projít zpátky okolo té zdi. Teď jediný co, když jdete tudy, musíte počkat na tohle z toho cápka. Než projde zpátky za tu bránu. Asi jinak uvidí nebo uslyší. Je lepší počkat. Pardon. Tak tu bude zpátky. Počkáme, jak ještě zaleze. Tak, teď můžeme jít. Tady jenom škodete. Je to úplně jednoduché, akorát si doplavete do takového vodníku jednoho. Dáte se okolo ní trošku doleva. Tady do toho příkopku. Ano, po vás pojďte hrát, která tady vás nevím, tak na skvěl, tak vás absolutně nevím. Je to absolutně jedno. Jak je ta chaluha, tak u tý je konec. Tam vás to portne přední nebo maliličko za ní. Vás to portne jakože máte konec. Hotovo. Easy. Klikám belt. Bez toho plnej bugl máme taky. Do času myslím, že jsme to stihli taky. Takže to bude ještě i s bonusem. Hej, spasit. Máme 1 077 000. 12 minut 11.
do 15 minut úplně na easy check. A máme ještě i Elite Challenge. Má to nějakých plus 50, 10 nebo 40, 50. A hotov jsem, oslavička. Tak vás máte tady to na easy. 1 127 000, furt celkem dobrý. Tak jo, lidičky, tak se mějte a budu rád, pokud dáte odběr, like, sdílejte. Klidně, kdo hraje Perico, jestli znáte kámoše, co hraje, dílejte.